Jsi zlobinej, no. Dostal před chvilkou od paničky na prdel, že? No. Dostal na prdel, lumpik. No jo. Dostal na prdel. Že? Moc zlobí, teď je uraženej. Uraženej, no jo, uraženej. Uražená obludka. Tak jo, dámy a pánové, pojďte pozdravit. Ať vás mohu přečíst, na chvilku si pokecáme. Já vás tady vítám. Nemám radši zasnout. No, necháme to. Jinak omlouvám se, že mám pomačkanou tlamu. Zrovna před malou chvilkou jsem vstal. Byl jsem teda vzhůru už brzo ráno, ale... Byl jsem vzhůru už teda brzo ráno, ale lelele. A pak jsme si šli ještě s Petilkou na chvilku lehnout. A teď jsem se probudil úplně vyřízený. To samý včera v noci, no teďka furt jak jsem nachcípanej, nemocnej, tak je dobrá alespoň jedna věc, a to tedy ta, že jsem schopnej usínat, jo, aspoň tady tohle. Tak jo, ježiš, vás tady je. Tak jdeme na to. Ríša Laznický, Showy, Samuel, Radek Gaming, Luke Hobbs, Jiří Dufek, Štěpán Tot, Samuel Olšavský, Martin Deutsch, zdravím tě, Simona S, Dietlok 007, Jiří Dufek, Milan Drázda, Steve Ziko, Tomáš Zadařil, Mike Florian, Miroslav Říha, František Jes, Efedrini, Pepa TV, Jakub Justa, Josef Kupka, Gianni Bello. Všechny vás tady zdravím, chlapáci, všechny vás tady zdravím, dámy a pánové. Ať už vás, co koukáte nyní naživo, tak i vás, co koukáte z záznamu na mrtvo. Tady Petulka prochází. Tak i vás, co koukáte z záznamu na mrtvo. V prvé řadě, promluvím si tady prakticky dneska teďka jenom o tom Thorovi a budu vás určitě upozorňovat, pokud bude nějaký spoiler alert, což samozřejmě spoilery určitě budou. To znamená, jestli teďka koukáte naživo a nechcete si zkazit nějaký zážitek nebo nějaký poznatky k tomu filmu, tak vás vždycky upozorním na pár vteřin, jestli třeba zacpěte uši, nebo to stište, nebo to radši vypněte. Pokud koukáte ze záznamu, tak jakmile řeknu, že budu spoilovat, tak si to třeba přetočte o půl minutky nebo o pár vteřinek. OK? Tak. Lukáš Volešák. Ahoj, ahoj, kamaráde, tak povídej, jak jsi nadšenej. Já už to viděl, Pepa TV, no vidíš, já taky včera v noci. A úplně jednoduše. Thor Ragnarok, jak už jsem říkal, jsem šel do kina, poněvadž jsem si vybíral mezi Thorem anebo Ligou spravedlností. Byla to prostě sázka na jistotu, jo. S tím Thorem, jak říkám, tam jsem věděl, že to bude dobrý film, i podle recenzí, globálních recenzí, je to hodnocený jako dobrý film, nadprůměrný film, a tak to prostě bylo. Dietloku ještě neviděl, kámo, jo, ještě neviděl, fakt jako nemám tolik času, abych sledoval úplně všechny videa, rozumíš. Ríša Laznický, prosím, pozdrav, ne, nepozdravím, Showy. Liga a Thor jsem koukal a pecka ta byla, asi to byla, myslíš, RC Grey, zdravím tě. No a jdeme tedy na to. Jakožto Thor, jakožto jeden z hlavních prostě tažných koní Marvelu, je i můj veliký oblíbenec, jo. A viděl jsem všechny filmy od Marvelu. Začneme to asi trošku globálnější. Marvel. V kinematografii je to teďka prakticky asi největší dojná kráva, už nějaký pátek. A co si budeme povídat, zření zaslouženě. Marvel tady před x letama, když vyšel Iron Man 1, vyplnil takovou tu mezeru, kde fakt byly pouze průměrné superhrdinské filmy, kde občas se povedlo natočit nějaký dobrý film. Jakožto třeba úplně starý Batman 2, jo. Hele, úplně ten starý Superman z 70. let, to už je asi až moc daleko, ale co si budeme povídat, pokud si vezmeme do té doby, než vyšel Iron Man 1, tak všechny superhrdinské filmy byly kromě pár výjimek opravdu průměrné. Třeba i Superman se vrací, jo, blbost. Fakt jenom pár výjimek, jo. Batman začíná, temný rytíř povstal, to je zase něco jiného, protože ano, je to sice DCčko, není to Marvel, ale to jako je obrovský kult. To je obrovský kult, na druhou stranu je to od Nolana, takže tam se nedalo čekat, že to bude něco jiného. Ale co chci říci? Přišel Marvel, vzal to celý do svých rukou, a i když předtím měli nějaké jako kroky vedle, jakož to byl Swamp Thing, že jo, Bažináč a podobný komiksový filmy, který asi stejně neznáte, přišli s Iron Manem 1. Byl to boom jak svině, samozřejmě na to má obrovskou zásluhu Robert Downey Jr. A
od Iron Mana jedničky se tady, jak kdyby, nebo se tady, se v kinematografii vyplnila obrovská, právě jak říkám, taková děura a začaly vznikat megalománské komiksové filmy, které jsou právě dneska už každý rok, že vždycky aspoň dva díly a je to prostě něco obrovského, co vždycky, prakticky vždycky dopadne dobře, jo? Hlavně pokud je to čistě Marvel. Kroky vedle, jakožto Fantastická čtyřka, není to přímo od Marvelu, jo. Teďka i ta stará, i ta nová, to samý od Sony, když je vlastně tady Amazing Superman, mně se to moc nelíbí. Mně třeba Spider-Man se líbí ty starý díly. Jednička, dvojka, trojka od sama Raimiho, ale ten Amazing Spider-Man nic moc. Není to čisto ten Marvel, je to Sony a prostě to stojí za hovno. A takhle je to se spousta filmama. Já za chvilku přečtu vaše komentáře, tak nějak si o tom promluvíme. A zatím pojďte lajkosovat. Takže, krk furt bolí, ale to nevadí. Když vyšel Iron Man 1, tak jak říkám, byl to obrovský boom a stálo to za to. Poté Kapitán Amerika, opět luxus, jo. I když třeba pozor, ten byl zpočátku hodnocen jenom lehce nadprůměrného. Ne tak moc, což je takový zvláštní, ale jasný, máme tady Iron Mana, potom Kapitána Ameriku, pak právě Thor a teď najednou se začalo tak nějak laškovat, že by mohli být všetci tíhle superhrdinové v jednom filmu a po nějaké době, myslím po 3 letech, pokud se nepletu, od Iron Mana 1, vyšel Avengers. V té době film, který trhal rekordy, bylo to prostě něco neuvěřitelného, měl to obrovský úspěch, no a od Avengers 1 bylo jasné, že to je vlak, který nejde zastavit. No a začalo se to prostě plácat, ale je potřeba podotknout, že i když v každém roce vyjdou prakticky aspoň 2 filmy od Marvelu, takže fakt jsou dobrý, jo. Vemte si, máte přímo fakt nějaký film od Marvelu, který řeknete, že je blbej, že je to sračka. Hele, mně třeba osobně se moc nelíbí Ant-Man, jo, ale je to dobrý film, jo, ale mně osobně se moc nelíbí, jo. Doctor Strange je takovej zvláštně taková odchylka od jiného, ale je to dobrý film, jo, ale Iron Mani, dokonce i trojka se mi líbila. Kapitána Ameriku zbožňuju. To je jediný takový dospělejší film od Marvelu, k tomu se taky ještě dostaneme. Thora zbožňuju, jo. No, a aby jsme se teda už dostali k tomu Thorovi. Thor 1, luxus 2 byla braná tak nějak všelijak zvláštně. Teďka, když vyšel 3. díl, tak jistě víte, že už to opět trhá nějaký rekordy, open weekendy, prostě úspěšný film, jak svině, zase to vydělalo neskutečný peníze. A podíváme se tedy na samotný film Thor 3 alias Thor Ragnarok. Jistě víte, co to znamená Ragnarok, že ano, konec světa, je to vlastně podle té mytologie severské a tak dále, pana krále. No a samotný film teda, jak říkám, sázka na jistotu a je to fakt pecka. Strašně se mi na tom filmu líbí, pokud už půjdeme k tomu filmu, tak opět kombinace akce a komedie. V tomhle je Marvel prostě perfektní. Ten film je strašně vtipnej, zábavnej a to, co dělají hlavní, nebo to, co je hlavní u marvelovských filmů, od začátku do konce vás prostě baví. Ten film začne, trvá, myslím, že 130 minut, pokud se nepletu. Ten film začne a prostě vás baví až do samotného konce. Jo? Tam teďka třeba v tom Thorovi trojice, tam opravdu nejsou hluchý místa. Tam není z celé té doby toho filmu, tam není snad jedna jediná pasáž, kdybyste si řekli, no tak jako jo, co bude dál. Ten film odsypá jak svině a každá scéna, každá minuta je prostě dobrá a zajímavá. OK? Teďka lehký spoilery, ale nic hroznýho. A je třeba takový cameo, jakože je tam třeba Matt Damon, jo, který teda začíná být tlustej, začíná vypadat hrozně, jen tak mimochodem. A tak to já jsem teďka tlustej. Ale potěší to, jo. A drobnosti v tom filmu i celkově to zpracování je prostě luxus, je opravdu luxus. A kdybych měl vypíchnout, co se mi na tom filmu líbí fakt jakože nejvíc, tak celkově prostě to pojetí a zpracování. Má to tam obrovský, ale fakt jakože obrovský pasáže, který jsou takový wow, co se hodí úplně přesně do kina, jo. Ať už vlastně znázorněný té Heli, což je hlavní zaporačka, jistě všetci víte, Thorova ségra, tady tohle to snad ani nemůžeme brát jako spoiler, ale například, když vzpomínají vlastně, jak ta Hela bojovala s Odinem,
jak tam vlastně byly ukázány ty Valkyry a podobně, tak prostě je to perfektní. Tak je to prostě perfektní. Já se omlouvám, Bertík tady začal zase všechno kousat, dostal na prdel, tak je to prostě perfektní. V kině některé ty scény, ty epicky bojový, to je přesně ten film, na který prostě je super zajít do kina, protože to stojí za to. Co si budeme ale povídat, největší slabota a největší slabina právě toho filmu je samotný záporák. A i když se mi ta Hela líbila, jako hlavní záporačka, tak jako ano. Od začátku až do konce ona je taková sterilní a to je právě ten největší problém Marvelu a těch parouchů. Marvel, všechno prostě, u Marvelu všechno stojí na samotných hrdinech, kteří ale díky bohu jsou opravdu dobří. A třeba Thor tady je opět luxusní, jo. Chris Hemsworth, ty vole, zase nabouchanej, zase ty jo, jako se celkem zvětšil. Má pracky jak svině, ale to samozřejmě nejde. Tak prostě charisma jak svině, jo. Z něho to prostě číší a od začátku filmu do konce, on je tak dobrý, takový sympatiák, jo. A už všechny postavy kolem jsou ku podivu třeba taky dobré, jo. Třeba Karl Urban, který je sice v tom filmu úplně zbytečnej, tak ale je dobrý, jo. Jak říkám, samotná Hela od začátku filmu až do konce je taková sterilní, ale jako je dobrá. Ta herečka, Blanchett, myslím se jmenuje, pokud se nepletu. No, jistě asi víte, která to je. Tak taky to zahrála dobře, jenom třeba na ní mě mrzelo, že ona od začátku do konce je prostě jak kdyby stejná, jo. Tam nemáte žádný vývoj postavy. U Thora zase klasika, něco a paráda. Loki, nejlepší role Hiddletona. Loki zase perfektní, o takovej hajzlík jedno s druhým, ale prostě mu nejde nefandit, jo? I když zase všechny chce pojebat, podvádět a tak dále, perfektní. Baba, která znázornila nebo zahrala tu Valkýru, není moc dobrá herečka, jo? Jako takhle často přehrávala, nebo často šlo vidět, že fakt jako Bertiku dostaneš na prdel. Tak jako OK, těžký je hodnotit samotného Hulka, protože co si budeme povídat, vlastně Mark Ruffalo, jakožto herec, co hraje Hulka, tak tam byl prakticky jenom poslední půl hodinu, tam jasný, zahrál to dobře, no ale říkám, hodnotit jako herecký výkon Hulka, je to prostě, ne kreslená, ale počítačová, jako počítačově udělaná postava, ale taky dobrá. Určitě ještě, vole, Mouchu bych chtěl jako vyzdvihnout. Jeff Goldblum, který zahrál vlastně toho šéfa té planety, na které se to prakticky celé odehrává. Tak taky. Takovej uchylnej blb, ale taky. Prostě zahrál to dobře. Hele, celkově herecký výkony jsou fakt super. Jsou fakt jako, prostě, hele, celkově ten film je dobrý. Je pravda, že to není nějaký top, je pravda, že to není žádný best, ale kdybych v tomto roce jako měl říct třeba, dejme tomu, top 10 filmů, tak Thor tam určitě bude. Na druhou stranu, nejlepší komiksový film v tomto roce, bezesporu, vole, Logan, jo. Logan, jeden z nejlepších, možná pro mě, bavíme se pouze můj osobní názor, celkově recenze tohoto filmu je čistě jenom můj názor, jo, takže s tím můžete nesouhlasit úplně v pohodě, ale pro mě asi fakt nejlepší komiksový film je stále asi Logan. A k tomu se teďka chci dostat. Jednoduše, film Thor Ragnarok, kdybych to měl hodnotit jako číselně, tak bych mu dal tak 7,5 z 10. Fakt je to dobrý, není to něčím výjimečný, není to jako žádnej top, ale od začátku do konce vás to bude fakt hodně bavit. Tak, ale teď pár poznatků a rovnou se vrhneme i do DC univerza, protože ti prostě všechno serou, co můžou. A zrovna v tom Thorovi šlo vidět, jak by šly komiksové filmy pojmout trošku jinak. Teď se trošku rozkecám a pak bych byl rád třeba vaše názory, ať už teďka naživo nebo potom ze záznamu. Bych byl rád, kdybyste teďka, o čem budu mluvit, napsali svůj názor, jo? Třeba do záznamu, protože tam si to můžu v klidečku přečíst. Jinak pojďte dát lajkosy, dámy a pánové, pojďte dát lajkosy. Tak, poslouchejte velice dobře. Prakticky se ani moc nespoiloval, což je dobrý. Thor, Ragnarok, perfektní film. Všechny filmy od Marvelu mají rating, myslím, že 13, že maximum, nebo něco takového. Logan je něco jiného, jo, přece jenom X-meni, tam je to trošičku jako jiný. Ten potenciál toho filmu jako takovej, ten film je prostě dobrý. Ale příklad. Byla tam tedy bojová scéna mezi Thorem a Hulkem. Strašně dobře udělaná, fakt jakože OK, efekty, všechno, luxusní, jo.
Bojové scény, když se mlátili, řezali. Kolikrát ten film je tak ze 70% jako komedie, občas je tam něco vážného, občas jako se to, ten film Thor na vás snaží jakože zapůsobit. Ono je to komedie, komedie, ale pak tam jsou pasáže, kdy jako chcou, aby to bylo vážný. Což už jde jako těžce na diváka jako zapůsobit, protože vy ten film jako celek berete prostě jako komedii a když tam jsou právě ty pasáže, když se to snaží být vážné, tak už prostě tomu jak kdyby nepodlehnete, jo. Ale to už je o každém divákovi, jak moc se chce prostě do toho světa, vole, Marvelu jako vžít, nebo nežít. Tak, ale dostaneme se k jedné věci. Když jsem na ten film koukal, včera v kině jsem byl na tom Thorovi, tak jsem si říkal, ty vole, proč DCčko, proč DC Comics jde po stopách právě Marvelu. Mně se na DCčku a na předešlých filmech od DCčka, jako Man of Steel, jo, Superman v Batman, strašně líbilo, že ten film je zkrátka, ty filmy od DCčka jsou zkrátka dospělejší než Marvel. Marvel zbožňuju. Ale Marvel je opravdu, všechny filmy od Marvelu, snad kromě Kapitána Ameriky, který je trošičku vážnější, ale jinak, všechny filmy od Marvelu jsou oddechovky. Vy se na to podíváte, zasmějete se, ten film jakože je parádní a OK. Muž ocelí nebo Superman ve Batman je taky dobrý, ale je to prostě vážný. Ty filmy jsou braný více, jak kdyby prostě pro dospělé. Když to měl říct blbě, tak Marvel je i pro děti, DC je prostě hlavně pro dospělí, jo? Ovšem, teďka právě ta Liga spravedlnosti, já jsem ho tady neviděl, na ní teprve do kina půjdu, ale co jsem četl recenze a všechno, tak se snažil prostě hrát ve stylu Marvelu, jo? Jakože vtipný komedie, vtipný pasáže, vole, hlášky, a když hláška je už i Batman, tak to je těžce v prdeli, protože Batman, ty vole, pokud Batman se snaží říkat vtipy, tak je to v prdeli prostě, tak je scénář úplně, vole, úplně v prdeli. A to mě mrzelo. Včera třeba, když jsem viděl tu bojovou scénu, jak se rubal Thor s Hulkem, jak už jsem tady párkrát řekl, tak já jsem si říkal, ty vole, kdyby DCčko natočilo film, který by byl prostě, měl vyšší rating, a byla tam ta krev, bylo tam prostě jakože ta větší surovost, víc prostě naturálně to natočené, nechci říct, jak vole Revenant, vole, jo, s DiCapriem a s Grizzly Medvědem, ale prostě víc té krve, víc toho lámání kosti a víc té zranitelnosti samotných superhrdinů, tak by to bylo super. Jde totiž o jednu věc, teďka spoiler, zaspěte si uši. Třeba Thor na konci filmu, když se mlátil s Helou, zaspat uši, tak přišel o oko. Jo? On se tam s ní urubal, ona ho jebla nějakým nožem nebo něco a vypíchla mu oko. Jo? Hele, byla to jako taková, že jakože ty vole, jakože scéna, jakože ty vole, pozor, Thor přišel o oko. Ale jako celek, vy se prostě vůbec o ty hrdiny nebojíte. Celkově v Marvelu. Vy prostě víte, že neumřou. Tam umřou nějaký vedlejší postavy, nazdar, ale vy koukáte, jak se tam ten mlátí s tím, ta se mlátí s tamtím, tamti se rubou, tamti se, vole, chcou zabít, ale stejně víte, že to dopadne prostě dobře. Protože je to Marvel a jsou to prostě superhrdinové a tak dál. Kdyby na toto šlo DCčko úplně z druhé strany, tak by to bylo kurva dobrý. Bohužel DC Comics se snaží jako s tím proudem a být úspěšný jako Marvel a to je ten největší problém. Protože jak říkám, ta bojová scéna Thora s Hulkem, když už to opakuju, byla perfektní, ale prostě žádný emoce. Vy se jen koukáte a říkáte, jo ty vole, dobrý, ty vole, jak ho jebnu, ty vole, jak ten ho tam rube, tamto, tamto a tím to hasne. Kdyby DCčko tady tohle vzalo, ale udělali to, brutálně, prostě jak říkám, takovým tím sílovým způsobem. A teď se tam hrdina s padouchem mlátili a teď najednou tekla krev, teď najednou zlomený kosti a fakt byste se o toho superhrdinu báli, pak by to bylo kurva dobrý. A včera právě, když jsem koukal na toho Thora, tak jsem si říkal, proč DCčko nedělá tady tohle a že to je ta obrovská chyba. Přitom zrovna v tom DCčku by to šlo krásně vidět, protože tam máte strašně dobře udělaný rozdíl mezi superhrdinama. Superman, Man of Steel, je prakticky nesmrtelný. OK, v Marvelu máte Hulka. Batman je naopak strašně oblíbený hrdina, ale je to smrtelník. Je to člověk, který pouze se umí dobře mlátit a má nějaký finty, jo, speciální oblek a takový chujoviny. A třeba zrovna u Batmana byste se mohli krásně bát, když se s někým mlátí, protože je to smrtelník, jo. Wonder Woman, OK, jo, ta je taková, maková, ale všetci tam ti superhrdinové, Kyborg, vole, jo, jak mu prostě urveš ruku a je v prdeli. A tohle je přesně to, co mě prostě, jak kdyby mrzelo. To je prostě to, co mě mrzelo.
nebo co mě na DCčku mrzí. Jo? A bohužel DCčko právě, což asi teďka víte, což už asi teďka nebude žádná jako něco novýho. Bohužel DCčko si Ligou spravedlnosti prakticky podepsalo Ortel a prostě další filmy, další superhrdinský filmy od DCčka už asi uvidíme opravdu jen těžce, protože prostě je to špatný. No. Ale to asi tak, hele, napište teďka vy, co tady vlastně, nebo co píšete, pojďte dávat lajkosy. A já asi stejně jako na tu Ligu spravedlnosti uvidím, jestli ani půjdu nebo nepůjdu, poněvadž se obávám, že jak říkám, že to bude asi poslední superhrdinský film od DCčka a strašně mě to mrzí, protože co si budeme povídat, když vyšel Man of Steel, když vyšel Superman v Batman, co třeba líbilo, jo, tak jsem si říkal, ty vole, super, je tady rivalita mezi Marvelem, je tady rivalita mezi DCčkem. Ale bohužel, jako u Warneru, nebo prostě DCčko celkově, kdo tam prostě tomu velí, to prostě dělá strašně špatně a prostě bohužel, no, dobře, pro Marvel, ti si pojedou čistě sami a DCčko prostě končí. Ano, Pepo TV, Wonder Woman 2 by měla být, protože Wonder Woman 1 byla poměrně úspěšná a vydělala peníze. Pokud jde o Ligu spravedlnosti, jak to vypadá na velkou katastrofu, a to se třeba ještě změní, no uvidíme. Tak jo, co píšete? Na Ligu spravedlnosti ti doporučuji jít, je to tak 8 z 10 film. Pepo TV, uvidíme. Batman ani moc toho vtipného neřekl. Prej tam něco bylo. Ve filmech DC je mnohem víc násilí a není to taková komedie. Přesně tak, Milane. To není pravda. Byly tam vtipné hlášky, ale jen ojedinělé a jde tam více o ty vážnější věci. Mluvím o Justice League, jasný? Spekulovalo se, že v Ragnaroku bude John Cena, no ještě, že tam nebyl. Obyčejný muži, zdravím tě. Však uvidíš, jak se budeš bát o Batmana. Batman, speciální vlastnost, bohatý. Jo, to je pravda, kámo, to je pravda. Josef tu rozdár právě, kámo, máme od všeho dvě ruce, nohy, oči, ale ptáka jednoho. OK. Bobek, souhlasím s tebou. Petr Učík nebude, bude jich více. Marvel je zábavnější. DC je klasický koncept na superhrdiny. Liga spravedlivých chtěla být jako Avengers a Ligu spravedlnosti dělali dva režiséři. Samozřejmě to, ta obrovská tragédie u Snydera, že jo, vlastně tragédie v rodině, samozřejmě na tom filmu je znát, já neříkám, jo, ale celkově ten film je prostě špatný. Jo, já jsem ho teda ještě neviděl, ale jako pokud čtete recenze, kde prakticky všetci ti světoví recenzenti se na tomhle shodnou, tak jako víš co, no. Já si nemůžem pomoct, ale DC mám radšej, aj keď je tam méněj humoru. A Henry Cavill mě motivuje na trénink. Henry Cavill prej byl právě hrozný. Jo. Prej, že prostě Flash, strašný uchyl, Cyborg nic moc, Wonder Woman OK, ale ta prej má jenom dva výrazy, Batman strašně znuděný a Henry Cavill prej jako, já nevím, no. Ale já se na to udělám obrázek sám, jo. Radeček, a právě jsem si říkal, co to je za hovadinu, že Superman jednou ránou sundá vlak a pak serve s Batmanem. Bože, Superman je Marvel nebo DC? Superman je DCčko. Chtěl bych vidět, jak třeba Lobo z DC bude všechny řezat. Jako Lobo, kdyby natočili Loba, tak to by zase mohl být randál. Jenže Lobo musí být prostě nejvyšší rating. Něco jak Logan, jo? Lobo nemůže být PG-13 nebo něco takového. Protože Lobo je, vole, zvrácený uchyl, který seká ruce, hlavy, vole, místo mozku má rádio, kde hraje heavy metal, vole, víš co, to je prostě zvrácenost, vole. Jsem ti říkal, že Thor bude super, jo, fakt, Thor je perfektní. Nechtěl by si hrát vrak na roku? Jo, chtěl. Thorův příběh bude pokračovat ve filmu Avengers Infinity War. Tak pozor, ve filmu Avengers Infinity War se mají spojit úplně všetci vlastně teďka superhrdinové a konečně vlastně se mají spojit i Strážci galaxie s Avengerama. Jo? Ale jsou to domněnky, které ale asi tak budou. Jakube, zdravím tě. Lukáš Volešák, až uvidíš Ligu spravedlnosti a jak tento díl dopadl fyzicky na Batmana, tak se o něho budeš bát. Každopádně vtip tam byl taky pěkný. Vtipy tam byly taky pěkný a často. Jako Šaterský, ahoj Carlos, dneska jdu s přítelkyní na Tóra. Jo, Kubo, máš se na co těšit, my jsme na to byli s Petilkou včera večer a fakt dobrý, fakt pecka. Vysel se na recenze, já na tom byl a úplně super. Samozřejmě, že ano, a jak říkám, já si na tom Justice League udělám obrázek jako sám, jo, ale čtu recenze a co si budeme povídat, prostě dám na ně, jo, dám na ně, ale obrázek si určitě udělám sám.
S tým názorem na Logena moc souhlasím. Šimone, jasný, každýho věc, každýho názor, ale pro mě fakt je Logan asi nejlepší komiksový film, co jsem kdy viděl. A proč? Nejen proto, že je to nejvyšší rating, že tam jsou jako sprostá mluva a gore scény, kdy on je zabíjí, ale u toho Logena, když už se tedy bavíme o něj, jde hlavně o to, že Hugh Jackman je prostě neskutečný herec a to, jak on to zahrál, to prostě klobouček, jo, to prostě klobouček a mě ten film strašně uchvátil, fakt strašně. A do dneška, jak říkám, do dneška, ty vole, já ho tady mám v speciální edici, což asi víte, já ten film prostě zbožňuju, jo, fakt zbožňuju. Jako hele, včera jsem šel z kina, z toho Thora a prostě jo, super, bavilo mě to, vole, bomba. Ale když jsem šel z kina, jako z Logena, tak jako, rozumíte, jo, tak prostě, když jsem šel kina z Logena, tak jsem měl stejný pocity, jak když jsem šel z kina třeba z Interstellaru. O tom přemýšlíte a říkáte, ty vole, jako jo, rozumíš, rozumíš mi. Henry Cavill byl hrozný, pretám efekt, zamaskovali mu bradu a působí to hrozně divně. Má být i solovka s Batmanem, Pepa TV to má, ale Ben Affleck už asi nechce hrát Batmana, což je taky takový vtipný, jo, a Bůh ví, jak to bude nebo nebude, no. Nejist bylo, jak hodil ten balón, nebo co to bylo, do toho okna a jak se to odrazilo. Jako jo, Radečku Gaming, tam celkově ty vtipný scény v tom Thorovi, jako 80% z nich fakt jako byly dobrý, jo. Občas tam bylo něco trošku trapnějšího, bavíme se o Thorovi. Občas tam bylo trošku něco takového jako slabšího nebo trapnějšího, ale 80% jako těch hlášek a vtipných scén bylo fakt jako dobrých. Bylo fakt jako dobrých a zasmál jsem se u nich. Tak to se těš na R-kovej film Venom. Pozor, jasný, hele, Venom s Tomem Hardym je to ze světa Spider-mana, což je přijde vtipný, že tohle bude R-kový, ale ano, ano, na to se hodně těším. A studio Disney odkoupilo práva na které filmy, takže se můžeme těšit na Avengers a X-Men dohromady. No uvidíme, uvidíme, no. Kluci, nevím, jestli to sem patří, ale Mad Max je taky nějaký komiks nebo ne. Mad Max není komiks, jo, to je čistě jako film, ale jestli se udělali potom nějaký komiksy, to nevím. Ale Mad Max je čistě jako komiksová, kurva, záležitost. Deadpool je taky luxus, já teda se přiznám, že úplně jako best pro mě Deadpool není, ale byl dobrý a dvojka má být příští rok, pokud se nepletu. Logan je čistě silový film, kde Wolverine už toho má dost a je to znát, ale strašně dobře to je zahraný. Jinak Hugh Jackman super postavu měl v té části v Japonsku. To je můj cíl, tam byl slušně nabouchaný, hodně slušně. Fapo, zdravím tě. Ten knír Henryho Cavilla digitálně smazaný nebyl vůbec vidět. Nemůžu soudit, no, ještě jsem to neviděl. Patrick Brand, zdravím tě. Karol si viděl si film Lék na život, ještě neviděl. Škoda, že Logan umřel. No, umřel, jako on je to podle komiksu, starý dobrý Logan. A víte co, tam jde o to, že je strašně moc těch komiksových vesmírů. A třeba zrovna Logan, jako Wolverine, máte strašně moc částí, kde on žil nebo nežil, jo, protože ve starý dobrým Loganovi umřel, ale naopak třeba v jiných X-menech byl jediný zase X-men, který přežil právě tu robotickou apokalypsu a který jako poslední X-men bojoval v budoucnosti s robotama. Jo? To už je o tím, že jak říkám, těch vesmírů komiksových je strašně moc a jako těžko říct co, jak, proč, kde. Tak dámy a pánové, pojďte ještě dávat lajkosy. Je nás tady 80 a jenom 33 lajkosů, no tak aspoň 50 lajkosů. Pojďte tam namrskat ty lajkosy. Jinak mám svoje tričko, nevím, jestli to vidíte, ale z druhé strany, ze zadu, což asi neuvidíte, je napsaný Carlos. Tak, tak čau, vybíjí se mi baterka Pepa TV, jasnačka, musíš koukat taky asi na Noťasu nebo na tým. Miloš Zdráždil, zdravím tě. Takže tak, no, hele, já uvidím, jestli ještě zajdu na tu Ligu spravedlnosti, ale viděl bych to tak, že vždycky, jak zajdu do kina, tak by se potom mohli dát třeba tu recenzi tady jako takovýhle klasický livestreamek. Že bych to nemusel točit tak, jak jsem to točil předtím, jako klasický filmový svět, ale prostě takhle brstnout recenzi. Co myslíte? Ahoj, jen tě chci pozdravit, pěkný víkend, díky moc, Zdenku, i tobě, Creepy, zdravím tě. Co říkáš na to, že bude Amazon dělat seriálovýho Pána prstenu? Šéfiku, hej, jako, hele, když už to nakousl, tak mám z toho obrovský strach, protože Pán prstenů je největší nebo jedno z největších filmových děl a jakýkoliv zásah už teďka do toho může dopadnout katastrofálně. Jo? Peterovi Jacksonovi to ještě jakž takž prošlo, když natočil ty tři Hobity a jako OK, super. Jo? On na to měl právo. Peter Jackson natočil Pána prstenů 1, 2, 3, natočil si potom ty tři Hobity v pořádku.
ale čím víc se teďka do toho bude jako šťárat, hele, já se strašně modlím, aby to dopadlo dobře. Aby seriál Pán prstenů byl takovej odnož hry o trůny, je ne tak brutální, a ať to dopadne nejvíc dobře, strašně si to přeji, ale přiznám si, že se hodně bojím, že to bude katastrofa. Nevím proč. A doufám, snad se pletu. Jo, Pán prstenů, ty vole, jako rozumíme si, no. Taky jsem viděl komiks Wolverine versus Predator, to ani nevím, že je, ty vole. Jo, strašně moc vesmíru, protože, co vím, tak Deadpool zabil všechny X-meny i Avengery a stejně pořád žijou. Eddie Kane, ne, to je zase něco jiného, to si trošku pleteš. Oni vyšli komiksy, kde Deadpool zabil vlastně všechny Avengery, ale to byl prostě přímo jen jak kdyby takovej speciál, jo. Oni jsou komiksy, které jdou podle nějakého vesmíru a pak jsou jak kdyby takový speciály. Něco v uvozovkách, co kdyby a tak dál, jo. A to je poměrně velice oblíbený v komiks, což mě třeba štve, že tady v Česku ještě nevyšel, pokud se nepletu, že bych ho už měl, kdy vlastně Deadpool dostal zakázku, aby zabil všechny Avengery. Jo, takže můžete vidět, jak tam seká hlavy a podobné chujoviny, ale jak říkám, to je jenom jak kdyby, co kdyby, to není přímo nějaký prostě další vesmír komiksový, jo, ale jinak máš pravdu, že takový existuje, akorát si nejsem jistý, jestli X-Meny, vím, že zabíjel Deadpool všechny Avengery, Spidermana, Thora, Ironmana, jo, a tady tyhle, Philip Chandler, jasný, taky se měj. Jinak, Carlos, počul jsi už o hře Vampír, viděl jsem to, ale přiznám, že zatím mě to moc nenadchlo teda. Karosi, viděl jsi Zákon ledové země, mohlo by se líbit. Pepiku, vůbec nevím, co to je, pak na to mrknu. Bude dnes herní livestream v wrestlingu, se na to těším. Dneska nevím, ale zítra už bychom ho třeba mohli dát, jo. Dneska fakt nevím, dneska uvidím prostě, protože chci být celý den s Peťulkou a večer, hele, uvidíme, neslibuju. Ale hele, když tady bude 100 lajkosů, večer, když se podívám, bude tady na tomhle livestreamu 100 lajkosů, tak večer zapaříme, jo. Uvidíme, jestli Assassina, nebo třeba Call of Duty, nebo Evil Vity, nebo ten wrestling, ale pojďte dávat lajkosy a večer zapaříme. OK USA. A teďka chci být s Peťulkou, půjdeme navařit, odpočívat. Já se hlavně musím vyléčit, protože nemůžu furt cvičit, víte co, strašně to sere, jak nemůžu cvičit, tak jsem z toho úplně na prášky, Hergot. Puste si film Život, lepší vetřelec. Kámo, mám tady speciální edici filmu Život, byl jsem na něm i s Peťulkou v kině a možná se na to dneska podíváme. My se dneska chceme s Peťulkou podívat na film, buď se podíváme na Wolverina, nebo na Život, nebo možná uvidíme na co, nebo na Johna Wicka, uvidíme, co z toho vybere Peťulka, na to se mrkneme. Mluvil jsi tu o Revenantovi, ještě jsem to neviděl, je to dobré, Šimone, určitě se na to podívej, je to... Jeden z nejlepších filmů minulého roku, Revenant. Fakt se na to podívej. Radek Gaming, jasný kámo, měj se. Co dělat, když jsem snědl 10 housek a nějaké čokolády během pár minut. Už nic, jenom seď a za chvilku umřeš na cukrovku. Patrick Brand, zdar Carlos, jak si máš? Mám se kámo, výtečně. Dneska se snažím celý den odpočívat a regenerovat, poněvadž prostě ten krk mě furt sere, plíce, všechno v prdeli, ale uvidíme, jak bude, válka je horší, však to znáte. Dámy a pánové, já se budu loučit, díky moc za to, že mě sledujete, díky moc za lajkose, díky moc za odběry, však to znáte. Pojďte tedy dávat lajkosy a večer snad bude herní livestream. Uvidíme, jestli jo nebo ne, nic neslibuju, ale snad na chvilku ano. Zatím se mějte, hele, užívejte víkend, je sobota dopoledne. Takže regenerujte, odpočívejte, dělejte jen to, co vás baví a mějte se. Čau.